Zdravím vás lidi, jmenuji se Buk a vítejte u dalšího informačního videa. Původně jsem ho chtěl natočit s Větříkem, ale on projekt tomu nemá nic extra co říct, takže zase se musíte spokojit jen se mnou. Takže hned na začátku bych chtěl tradičně poděkovat všem, co sledují naše videa a náš YouTube kanál, protože už máme 300 odběratelů, takže i za Větříka moc děkuju, že sledujete nás a odbíráte a doufám, že ty čísla porostou aspoň trochu a určitě jste si všimli nějakých těch změn, co udělali na YouTube. Tak největší změna asi byla změna kanálu, jako vzhledu, takže se to celý změnilo. Chvíli jsem to koukal, jako co se děje, a hrál jsem si s nastavením, takže jsem to udělal tak nějak, aby se to dalo aspoň trochu koukat. Takže hnedka, když vstoupíte na náš kanál, tak můžete vidět nejnovější video a pod tím hnedka seznamy videí, které jsou asi nejsledovanější, plus minus, že nemůžu říct jistě, co je nejsledovanější. A napravo na, u kanálu máte odkazy na náš Twitter, web a Facebook, takže můžete lehko nás najít. A dál jste si určitě všimli, že jsem začal přejmenovávat postupně všechna videa z Minecraftu, aby to bylo vlastně Minecraft tutoriály a ne Let's Play. A hlavně, aby to bylo trochu přehlednější, protože tam ten název byl docela dost dlouhej. Taky se chci omluvit, že už není tolik videí z Minecraftu, jako bývalo dřív, protože dochází nápady na tvorbu, že je to přece nějak omezený a nejsem genius, abych vymýšlel nové a nové věci. Teď v poslední díli to byly hlavně nějaký módy. Původně jsem se chtěl módu úplně vyhnout, ale teď se mi nedá jinou možnost, protože někteří hráči mi psali, nebo uživatelé, abych to udělal, ty módy. A ještě mi pořád píšete, navrhujete nějaký módy, ale bohužel některé módy nemůžu udělat, protože třeba někdo mi psal, ať udělám nějaký ten Aether mod. To je strašně obrovský mod, takže abych ho pochopil celý, abych vlastně věděl, jak funguje a znal ho, tak bych ho musel nějakou dobu hrát a to opravdu nehraju, takže bych musel dlouho nad tím strávit čas, abych vám řekl všechny informace o tom. Takže některé ty mody jako fakt nemůžu udělat, ale že bych se jim teda nějak věnoval dlouho. Takže bude asi míň videí z Minecraftu. Teď převážně budu asi převládat videa z Warcraftu, protože Warcraftu mám teď fakt hodně natočenýho dopředu, takže asi bude spíš ten Warcraft a asi Skyblock z Minecraftu s Větříkem. Takže to by bylo asi všecko, co jsem chtěl říct. Ještě jednou děkujeme, že nás sledujete. Nezapomeňte navštívit náš Facebook, Twitter nebo webové stránky. A já se s váma loučím, uvidíme se příště. Čau.